Jedním z hlavních cílů strategie rozvoje železniční dopravy v Praze a jejím okolí je podle Rady hlavního města Prahy především zrychlení a zkvalitnění přepravy osob v rámci pražské metropolitní oblasti. Už nyní přepravuje Praha a střední Čechy mezi sebou a na území Prahy 130 000 obyvatel denně, což je neuvěřitelné číslo. A samozřejmě bychom chtěli více železnice ještě zapojit do obslužnosti Prahy. Například i proto, abychom odlehčili přetíženému centru. Proto vznikl tento dokument, kde my říkáme, jak by se měla v Praze směřovat místní doprava, samozřejmě i ta krajská se střední Čechami, také tam ale se zabýváme dálkovými vlaky, stejně jako rychlostními železnicemi, které se mají vystavět, ale důležité je, že také myslíme na city logistiku a na vlastně tu nákladní dopravu. I to je nezbytná součást celé železniční dopravy pro Prahu. Pražskou metropolitní oblast tvoří nejen hlavní město Praha, ale také Středočeský kraj. Ten je z hlediska železniční infrastruktury hodnocen jako málo rozvinutý. Třeba na dvou kolejných potřebujeme ještě jednu, víme, které úseky jsou přetížené a to přesně je obsahem i toho dokumentu, že je ukázáno, kde je potřeba nějaká kapacita. Na některých místech je potřeba doplnit třeba vůbec celou trať. To navrhujeme třeba z Prahy na Brandýs nad Labem a dál na Mladou Boleslav. Pak chybí třeba záchytná parkoviště P plus R s nějakou návazností. Pak jsou tam navrženy nové zastávky, například na Rajské zahradě s přímým přestupem na metro nebo u Kříže a tak dál. Už dneska víme, že ten význam té železniční sítě je obrovský. Strategie rozvoje metropolitní železnice, kterou přijala Rada hlavního města Prahy, by měla být jedním ze základních podkladových dokumentů pro zpracování celkové koncepce v rámci tzv. Železničního uzlu Praha, kterou připravuje Správa železniční a dopravní cesty. Milan Řepka, Televize Praha.